Městská policie, Česká Lípa, prosím. Dobrý večer, tady Skálová. Pod ulici Východní, jak je ten zeleno-žlutý panelák, tam řádí nějaká omladina, nějaký kluk tam šíleně řve o pomoc a že ho někdo prostě tam mlátí. Východní, kolik prosím východní, asi? No končí to prostě u toho, já jsem Rudolfa Hrušínskýho, pod náma je Východní a pod tím už je jenom krajina, příroda. Jo. A stezka na Písečnou. Dobře, my se na to podíváme, paní Skálová. No, konec ulice Východní, no. Jo, já dobře, už jsem dobře. Na ně řvala z okna, ale jako asi by to chtělo rychle. Jedeme tam, dobře. Díky na shledanou. Městská policie, Česká Lípa, no, prosím. Jako kde jste? Tady se rvaje několik skupin lidí, do toho pes útočí na člověka, psi se tady perou. Voláte jste Východní, ano? No. No, mě tam hlídka směřuje, ale na druhém konci města, paní, tak. No, tak jako asi by to chtělo nějaký... Jedeme, jasně, dobře. Tady se...